Zarkuzy. Ciao Wilko. Buongiorno. No, vypadá to zajímavě, co? No to bude bon. È pericoloso sporgersi. No, jdu se na to mrknout a uvidím, co vezmu teda, no. Jestli motor radši, nebo to risknu. Zober Zetor, ten je dobrý do kopců. Jo. Vík. Tak aby Hans nemal 7 metrů, víš? Ale vysoká variace, no. No, tak někde to bude 0,3 a někde možno aj 2,3. No. Doufám, že poctivo si budeš brát těch 0,3. Já to s motorem budu mít těch 2-3. Já teď beru motor. Stále nevím, ako letieť od druhého na trojku a domov. To sa nechám prekvapiť, sa musím priznať. Co pak od druhé se ještě nechá letět, ale z toho třetího domů. Tak vím, jak poletí Martin. Ten naviaže na diaľnicu oranžovú a pôjde po nej. Ako kamioňák. Áno, to je jedna z variant, jako. Zeptáme se fazola, když u toho sedělo 2 hodin, tak kolik toho má Podľa mňa namalovaného. to už od druhej aj pešo prešiel celé. Kurva, mám zebrat to ligečko? Ty vole, to je dilema, čo? No to je, jako. Jo, zpátky bude ten klouzák chybět. Právě zase, no. Ono to je zpátky z každej strany. Hlavne som zvedavý, či si to niekto skráti už na prvú otočku, či to tam riskne. Já jsem se na to díval, tam jako je to, nevím, no. Ano, tam to vyzerá, že to je nízké a zrazu 2200 metrov sedlo. Ano, to sedlo tam je obrovské. Ty vole, Hans, fakt nepríde, on bude iba na streame. Hanzi, neser. Neser. Buď chlap, poď umrieť jak chlap. Tu už vidím, jak si tam rozložil červené, zapalil si elektrické cigáro a má v paži. Jo. A Jirka už vliezol. Jirko, sú tam nejaké mraky? Něco tu je, ale to víš, nic moc to nebude. Já jsem myslel, že si úžasem oněměl. Kurva, co mám sebrat? Hoď si kocko, vole. Že bych si zahrál kamen, nůžky, papír s levou a pravou rukou. Já nevím.
Prostě nebudem závodit, poletím, aby jsme doletěli. To řekni Markusovi. To ať se zabije sám. Markus má tento týždeň mega úspešný. Ja ho tak trošku sledujem, aby som mal prehľad, keď mi Hans hovorí, že má formu, hej, stále obhajuje Markusa, tak vám môžem povedať jeho tohto týždňové výsledky. 6-krát crash. Nie, v pondelok pole, v útorok neletel, v stredu crash, vo štvrtok crash, piatok crash, dneska skúste si tipnúť, čo to bude. Crash. Takže kto to hovoril naposledy, že sa Markusovi zlepšila dolietávanie tásko? Nebol to náhodou Hans? No, tak predtým nedolietoval vôbec, jo, ako. Doletel aspoň do pole, ne? Si říkal v pondieri. No však to letel s nami, že ak to si letel aj ty, nevieš čo tam sa... Jo, vím. Ty vole, ja nevím, co mám zebra. Zavolaj priateľovi na telefón. 50 na 50. Tak on to má jednoduché, on nemá kurva degečko, že? A na čo ti je degečko, kurdík? Má to motor. A čo je to motor, že to sú svahy? Čo myslíš, že sa budeš zachráňovať pod mrakom miesto tohto? User joined your channel. Dobrý večer, ahoj. Ľuboš, ten ti poradí. Čau, Ľubo. Mám pozdrav. Pozdrav a co? Pozdravit od Luďka Pokornýho. Jo, pozdravuje. LPčko, jo. A kde jsi s ním kecal? Na Fejsu. Na Facebooku. Jo. A už ti poradil ovca, čo si máš zobrať? Nevím, já se musím zajít. Mám tu vnuka, já se ho jdu zeptat, ty vole. Zaklopaj kludně u susedy a nech ti poradí. Ta by hleděla. Dobrý večer. Ferda ti poradí. Ferda, no. Dobré. Já dobře, tak dneska si dozbijem hubu, no. Proč? Bo si vezmu je esko. A možná hubu ne, ale sednout do potoka v údolí se možná podaří, si myslím. Kurva, v jakém údolí? No, mezi dvoma skalama, ten potok, co teče vždycky dole. Já vím, vakom, Martine, chceš vědět vakom? V slzavom údolí. Tak tam budem všichni. No nic, jdu do toho. Mám to všechno, zkontrolovat systémy. Generátor nahodit. Všetky systémy běží, hej, ty to máš jak Bajkonur. Jo. Ještě odpočítavanie si musíš dať počúvať. Co? Odpočítavanie, ne, 10, 9. Kurva, si neodešel zrovna, že by mi to odpočítal. Tak, jdeme do toho. Že, Martine? Co? Běháme tu, pak bude justný problém. No, ten bude hned, kurva, po startu. Justný pomoc. Já typuju, že Fazolík ten má problém se dostat už teď jako k počítači. Je to? Nevím, prý tam sedělo 2 hodiny. No a vietor je preto taký, aby nás to ťahalo rovno na štart vleky, aby sa neotáčal tu medzi kopcami. To je doladené. Vietor síce slabý, ale aspoň zo zlého smeru, no. Tak ešte, že je k tomu ten vík.
Ty vole, mi tu přijede ten píňďour malý, vole, vysavač, kurva, to je strašné. Který? Daimona, nebo co to je? Buď rád, že ti neprišla 104 dvojka. Tak aspoň to budu mít levné. Ale na rozdiel oproti strede, všimli ste si turbulenciu, aké to je kľudné. Jo, jo. A aby sa Hans neulial vínom, keď poletí. No jo, ale říká se, kde nic není, ani smrt nebere, to tam tedy nebude lehké. Ty vole, přeleze tady ty hrby vůbec? Takzvaný adrenalinový vlek. To máme nacvičené, väčšinou z tohto letiska dávam tento štart, to už viem, že to vyjde. No ja nevím, o co řídí tady do zavětví. Nesmieš štartovať na brzdách, skús ich zavrieť. Vidíš to, aha? Ty jsi to řekl jenom tak, že? Přede mnou se Vetron GSA odpojil ještě dřív, než si ho startovat, koukám. Zapomněl jsi vaši jinu. Když jsi písal, že jsi nízko, Marťa, si tak by bylo jasné, že máš volku mrzdy. Ale kudy můžeš dát naspět von a letět tak. A my se zalo, že mu to neleze nahoru, vole. Ale byl jenom na půl, jako. Že i tomu stačí, že to nestoupá. Tak bodej, to má motor z ETI 250, vole. Zkus v elementárke vycapit brzdy v obleku, jak tě pochválí. No, jak mi bude tahat strik, tak mě zabije, jak se jdu, vole. Ty začínáš, Martine. 29. máme první sezení. Budete tam chodit, nebo to máš na dálku? Já nevím ještě, máme první sraz 10 hodin. A kolik vás je prozatím? Já nevím, vůbec netuším, možná tam budu sedět sám v přeplněné pilotce, vole. To zjistíme potom. A Mr. Bean už jde. On začíná chodit, vole, jak ten Roman podešva. Ale Hans to myslel vážně, že nepoletí. Dobrý večer. Nazdar predaný. Predaná nevesta. Nazdárek. Pani manželka už pozerá na hodinky. Kouká na film. Na který? Na moje YouTube-ko? Dneska teda pěkná to. No tak ty máš od 2 hodin naštudovanou dost. Ťa bolzla, že od 2 hodiny si robil prípravu. No, já jsem dělal ještě něco jiného. Při od 2 porno stěhoval, hej? Do teďka? Čo si tým chcel povedať, že tak krátko? To bylo hodně, hodně velký soubor. To je Eriku ta 15 cm třída.
Ono to aj stoupá. Myslím tady na tom svahu, jako jo. Tak zůstane na tom svahu. A bude to stačit, myslíš? Určitě ti bude na YouTube radit tento horal Jirka Němeček, tím toho zdravíme. Ano, Jiříku, zdravíme. A zdravíme i Hanze. Kluci, těšte se, mám tu dneska pověsit to rozlížení na vrtulník. Ventilátora, co vám kroutí hlava pěkně. No ale že by to zrovna rvalo křídla, to se říct nedá. Musíš počkat na Hanzou 6 metr. No zdarma. Kde jsi? Koukni doprava dolů trošku. Už jsi mi někde zvízel. Tuto dává. User joined your channel. Zdravstvujte, tovarišči. Ahoj, Tome. Nazdar. Ahoj. Nazdar, myslivec. Čau, myslivec. Čau, polovník. Ahoj.
fotíš, ako bežali vaši biatlonisti, budeme všetci radi. Jo, to byli dobrý. To a hrnu za to, co? Jo. Ten Václav byl nádherný i ten čtvrtecký. Ten keby celú flintu hodil na ten terku, tak shodí viacej jak strel. Toto je na Charvátovou. To by měla běhat s ním na Charvátova. To by jim nemohla udělat. Pěti rán netrpí ani jeden terk. Čo by jim nemohla urobit, že mala lepšiu strelbu jak oni? Jako z osmi rán na dvě, to je dost. To je umenie dokonca, to ne každý dokáže. Já jsem říkal, když vezmu kohokoliv z ulice, tak bude lepší. Jsi se hlásil, Tome? Zkoušel jsem to. Ale už měli plno, jo? Stačil dojec, no. Charvátová z deseti ranů dala ani jednu. Tak to je taky dobré. Bylo oni, myslím. No ale to házela plechovkama, ne? To už mohla rovno tak riešiť, že ani neísť na strelnicu, len rovno odbehať. Alebo strieľať pomedzi to, jak by išla popri tej čiare. Videli ste niekto seriál tu Halo Halo? Jasné. Spomínate toho kulomečíka, to tam se strelil kurva to letadlo, nebo co to tam se strelil? Nebo kde to bylo? Ten šilhavý, on měl oči, vole, úplne... tak nesú... Víš, kterého myslím, Eriku? To je... Tohle s Funesem. Nebo s Funiasem? Ano, ano. Ano, ano. Tak jestli nemají ty oči naši takové, vole. Šejdrem. Já to neviděl, nevědu si to představit, teda. Jo, on vlastně toho Čapa se středil, ne, tam, vole. Jako, že se na poslední chvíli musí rozmyslet, podle kterého oka bude mířit, jo? Charvátovi by měli dát brokolnici, třeba by tam nějaký pracek spadl, jako to je všechno. Nic, já se asi vrátím a vezmu si motor, jak to tak vidím tady. Sral bodka číslo 2. Čo si berie Fidel, ten tu ještě ne, ten těž ještě špatný. On tu ještě není? Ty vole, on si zavazuje tkaničky, nebo já nevím co. Lešti na myšku. To mu dělá žena. Tam bude tolik crash, už to vidím. Počkej, Riku, já jsem to myslel trošku jinak, ale napadlo mě to. Každý to byla jináč, Pajko to byla nábežka. Markus to vyhodnotil, nejde se zabít po čtvrtýkrát tento týždeň. Markus, fakt? Markus crashnul před startem. Friedland prachatej si bere jej strojky. Kuce prodávali za 300, tak jo. Kurva, ja sú vysoko, ja sa bojím. Bacha na fúter. Na flutra jsem tu já. Zbytočně flutrovat jako dneska, či tam máš 270 alebo 250 na štartě. To nič ty nevyriešiš. Maximálně si zkrátíš tásk o 262 km. Tak Hans to fakt regulárně vzdal. Říkal, že... Yokohama, to bude vysoký pět. Ten je v přístavu, ne? Yokohama, ten bude mať okolo 225, 250. Tak počkej, tak Markus tu není dneska?
jako byl připojený, jo? Nebo to bude Markus nepřevlečený za Japonce. To ne, to stále občas letí. Jo? Typoval jsem mu pík 250 na 200, takže celkem solidní z Japonska. Arman. Ten, čo nevie kopce, prichádza. Indiánske meno. Ska to moc nebere, co? Hans kľudo mohol letieť, bol by v prvej 20-ke aj s Crashom. Ale že to Markus takto vyhodnotil dopredu a vzdal, to sa mi strašne páči. To by mohol častejšie robiť. Ešte príde. Nepríde už. Posledné 3 dní mal Markus Crash, streda, štvrtok, piatok, no tak. Holt nemá svůj den, no. I muži mají své dny. Tak. Skôr nemá svůj týždeň jako den. A to je takový nízký start? To je super v těch kopcích. Jirku Adama som dneska ešte nevidel. Mne nemôžeš vidieť, to mám 2500. To je hodina start v 1400. Kde jsi to vzal, Jirko? No tak na svahu, pak jsem zkoušel jeden mrák, jenom pro zajímavost a zase svah. A ty jsi zrovna trefil ten 6 metr, že? Ne, malu se šplhám furt, čekám na čas. Já myslím, že už se rozjíždíš z Německa. No, už asi začnu. Nebo z Rakouska teda tam, z toho vrchu od Viláchů, vole. No, Markus ma sklamal. A dnes nám vymrdá na index, Markus. Aha, tak nie. Co skúša, jak skúša? Říkal jsem, že přijde, tak přijde. Tome, ty jsi mu písal určitě. Líbe zbýv. A on to ještě sedí u nás na návštěvě, víš? Jajaha. Přišel ti ukázat, jak se mají kopce, kreslit tásky, hej. Jo. Zase. Lubošovi odchádza tlačítko. Vzal si motor pro istotu. Jo. Ten sa pri Crashi hodí veľmi. No aby ho nemiel nahozený celou dobu, ako víš, ak poletí. Jak niekto uslyší čmelaka vedle sebe, tak je to jasné. No a
reštartisti, ktorí si nepozreli briefing, tak letí sa na konci augusta, hej, slnko nesvietí do 10. večera. Ne, do píče. Pardon. Ja. Kam? Do Plzne. Kam išiel Román, ty vole? No, niečo mu nefunguje, tak na poslední chvíli asi... No jo, to je ten problém, no. Išiel si nahodiť TeamSpeak a padol mu kondor. To je to, čo vždycky hovorím, že sa mu stane. Nevím, prečo ho neskúsim. Nebo ho žena bacila. Pěkný let všichni. No, díky. Kluci, rozbíte si huby. Nevím, to mé. Dneska vyhraje ten, kdo si rozbije hubu nejpozději. Jirka Adam išiel, môžeme ísť aj my. Môžete. CG, Jirko, vzletu. Je. Stoupám sektoru 2,5. Ne, na vršku svahu mám 1500. Jsem se uprostřed sektoru. Ale ne pod mrakem, ten mrak je bokem. Jsem vedle něho. Ta skvělka bude asi málo, že? Za hodinu. Čo zkouša ten nešťastník? Zkouši nahodit motor. Ne, už si vymazal všetce, vyničil všetky aerovleky, veš. Už aj Lubo zišiel, tak to môžem ísť aj ja. Počkejte na mne. No to víš, že jo, no. Ovečko už chod, lebo Pavlík môže ísť zas po tebe, aby ťa zas dohnal. No. Musíš robiť fejkový štart a vrátiť sa. Teda moc to nestoupá. Mluvíš o čem? Svahu. Aha. Sťažnosti do Friedlandu na Lampáre posielajte. Tak třeba jsou hluboko nízko. Já hrám 17 sert, ještě to bere furt. Počkej, starý je 14, jo? Neviděl jsem je. To bych chtěl, aby tam byl mrák, aby jsme se dotočili ze 3-4 stovky, ne? Víc? Právě tvojím směrem nevidím žádný mrák. Martine, ty už letíš zpátky, jo? Jo, já už letím na druhý, na třetí teda. Hele, je tu nový mrák. Je počítám je jinde, sorry. Jirko, kde jsi vzal takovou vešku?
kolik. Eriku, jdeš za mnou? No jedině za tebou, teda si za mi to ukázal, jak jsem odštartoval. Čau, Martin. Čau, kluci. Dívej se a uč, většině tu nebudu. Kam budeš? Co vám je k smíchu, volové? Tam není žádný mrák vůbec? Až mi budeš předlítávat, zamávej, prosím tě. Jiný mrák je tady sektoru. Tome, ahoj tam dolů. Nazdar. Mám 18.50, to včil. Tak kde jsi, tak pojď, bude. Málce se srazil s marnovádou. Už to začíná, ale. Jo, to by fakt tělo mrak na tom svahu do pytle. Kolik máme? Hodina 54, no to je v pytli. A je půl druhé, no to je taky super. Neznají hodiny nebo jak? A, teď tady jsou tři lidi kolem mě. Slunečné hodiny. Cože, někdo se díval na slunečnou? To snad ne. No já doufám, že ne teda jako. Když fazol asi musí, no ale. Já? Ale. Žena je asi daleko, viď? Ložnice. Nekouká na přenos kondora. To nevím, to nehrozí. Jenom máby. Nové manželství. Takže jsi? Pojď už. A já jsem chlupeček, víš, severní. A 18.40. Jsme tu dva. Furt někdo se za mnou tady trlíkuje, nevím kdo. No, ze středu. V středě myslím ten mrak zrovna. Teď do mě vrazí, protože jsem kolmo na křídlo. Ty tady už letíš všichni zpátky, ty krase, jak to dělají, to mi řekni. Už letíš zpátky. Kina, to je jiná liga, to víš, to ne. Tak to. Potkáváš Fazola, jo? Ano. Ano. Tak se rozjeď teda a se podívám, jak se to dělá, Fazolíku. Ne, dneska jdeš první ty. To je parchant. Stejně bude muset dotočit někde. Že dneska, kedy jsi šel ty první Fazol? Třeba minule, že? Ty vole, Holand to tu rozjíždí. No vidíš. Za ním bude mít radost. Ale Holanda jsem včera posral, takže jako... Mě už někdo začíná vypísovat, Fazol. Doufám, že to je tvoja, vole. Já nevím, já letím. Jej dal příkaz, aby tě znervozňovala. Holand takticky přitáhnul. Jasné. Tyjo, Plzeň mi ujela, to je v prdeli. Jo, jak to pěkně točíš. Kdo točí? Jirka. No tobě to tam pěkně týkalo, Jirko.
Rádně točím, točeně zdržuje. Tak. Keď nebudeš točit, aspoň budeš skoro v poli. A Fridlan odštartoval. CG, Fridlan. Děkujem. CG. Děkujem. Ho, ho. CG. Bodaj byste se zrazili obidvaja na svalu. Dúfam, že aj potom povieš kšáp, Martin. To bolo dobré, že? Jo. Kšáp. Dneska bych toho komentoval jeb. Ale tady je vpravo, jo? Jako ten mrak to bude potřebovat asi na cestě teď. Boši, kdo pa se rozmátí, ne? Tady se to najde. Kde se naskytne možnost, no. Si to má. Já myslím, že dneska dlouho nemusíš hledat. Kde se ještě ne? Za tebou 400 metrů. Ty ten hlavně za mnou. Jo. Kdyby ho za tak do zavětří? Vidím, aj píl tu je. Lubo, máš venku kola. Prosím. Kurnejšie, aj externý pohľad máte na trip spovolený, tak si to kolo skontrolujte pred štartom. Ten mrak je úplne inde, že? Ne, já jsem šel trošku vlevo. Tu je díra. No ale my se musíme zvednout. Ty váně nemra? A co ten? To nehrozí, že? Chceš to zkusit? Křáp. Ale já zase díval, jsem se chlamal lekci. Jsi zmizel. Jsem někde vpravo, já tě taky nevidím teď.
Tak já bych se měl správně vrátit na start, že jsem to tady pomrvil, ale kašlu na to. Tak to je to. No já jsem chtěl přeskočit takový sedlo a nevyšlo mi to o pár metrů, no. Tak se musím vracet. Taky jsem to původně měl na mysli, jak když jsem ho viděl ve skutečnosti, tak jsem se rozhodl. No já jsem měl vejšku, víš, ale přece jenom, no. A čekal jsem, že to tam aspoň bude držet a ono tam bylo furt v opadání mírný. Strašinsky skončil? To je to, čo som hovoril. Flutter sa vždycky vyplatí. Tady někdo točí M-ko? Náletí naproti. Teď je před tebou. To vidím jediný mrák, ten je tak 10 kilo od nás. Ne. Točíš to? Čili se na ty dva mraky, co jsou nové a jsou vpravo, že? Já mám jeden jediný mrak před sebou. To jo, ale to je daleko a proti větru, že? Kdybychom se točili, tak můžeme tady rovně, ne? Na ty vysoké. Je vidět, že ty mraky jsou ve skalách. Tak máme jediný mrak před sebou, tak vše. Je tady vpravo nahoře ten mrak. Ty mám zamávat, keď si stále predo mnou. Za chvilku neboj. To přijde. To přijde? Doufám, že skôr nesadnem, ještě odmávat. Neboj se nic. Já to rozkusím, já to dám doprava. To jsou již červený flek v lese, to se mě. Daleko. To je zajímavé, stoupá to metrem, ale klesá to v závětří 4 metrama, vole. Proč letáš do závětria, vole? No se mi chce momentálně. Tak let to celém závětří, dělaj machra. Co zkoušáš, jak zkoušáš? Tome, ty jdeš na to sedlo velký? No, to mi odvážně. Jo, no. Toma s kýpazou se zveze lanovku. Půjde to mám vpravo nový mrak, já ho beru. Já to vylezu po feratách. Tam si ten starý zabere, kde jsme nízko. A živo si tě představujem, jak máš. Hele, je S3 naložen na chrbtě a štveráš.
tom ale, to vlevo. Tyjo, já nesu sotva sebe. Kde? Tak já se tam vracím. V letě tásk a v zime, aby si tam nějakých lyžiarů nesejbil v tom sedle. Jsem neližoval, nepamatuji. Jirko, někdo pohrdnul našim stoupáním. No, já teď jsem pohrdnul už. Tak jo. No. Já už mám plus 2 metry na otočák. Tak, tege. Taky. To mi doufám bude stačit. Co mi nelíbí, to je hodně daleko už. Ola plus 400. No vidíš, jaký jsi frajel. Máš 400 metrů na domov, Myškových. Tu mi to jenom padá, vole. Přesně co jsem říkal, mě to tíž zavětří, vole. Nahoře točí GBN. Takže mi nic jiného nezůstává. Ten pil je vyšší než já, kurva zas. Vedle mě. Tady někdo něco točí. A Elo 7. A UR tu je... Ktože se to tu zvíjí a na svahu? Budu nějaký zmije. Kde jsi? O, jdu k tobě. Dám na pár osmíček a to jde točit.
Jseš na těch dvou mrakách, že? Velkých. Ty, my tu točíme s Holandem něco, tu je na tom zlomu, takové něco ze svahu. To nejsiš pod tím velkým mrakem, jo? Ne, ne, šel jsem dál, jak kdybych šel i tam přes to údolí, jako tam nakonec, jak jsem se bavil. Jo, já tam teď letím. No, já jsem před těma dvěma mrakama. Jo, už vás vidím. Ty vole, nevím, jestli to mám ohnout na ty hory, nebo ne. Holanda, vidím tebe, ne? Teď odcházím. Jeska, tu točí. Ty vole, to je daleko ještě jak cip. To už je vidím. No je. Ahoj, jak je. Nazdar, nazdar. Erik ve stratosféře, že? Kilometr no. Pod kopcem jsem. Tady ještě ten mrak by mohl dát kurva cena svahu. Je zde kalpana. To mi šel s kratkou. Čo? Nešel, vzal to. Vzdal jsem to. Přesně. Tak to potom už máš otočené. Nemám. Ty vole, tak potom si šel s kratkou. Je tu horší cesta a delší za to. Sice jsem na otočce nízko, ale aspoň jsem tu pomalý. Já jsem ještě níž. To vidím, že jsi níž. A čím si vyšší, tím je lepší větor. Tak tajnost pověd, nikto nebije. 18 let. No, teraz už Toma nestretneme, lebo ten už bude mať 3000 metrov, toho už neuvidíme. No, toho se neboj. Já jsem takticky točil slabý stoupání. Čo? Bych vám dal náskok. A teď, když je silný tady před otočkou, tak letím rovně. To je taky tak. A tu je. Tohle no, vítaj. Mám ti zabávat. Jo, počkej. Ahoj, Tome. Čau, Lubo. Vidíš, ještě aj Lubo s tebou vybrdá. No. Dobrý. Konec letu, Vilka Hanvěk přístavu. Že nikde žádný mrak. A já jsem nás zkusil zatočit a nic.
to by se Honzovi líbilo, tohle dnes se bude. Myslíš? Jo, no, by dostalo si ty. Jako co to budem dělat tak nízko? Nazdar chlapci. Kde je co, kdo? No teď si proletěl kolem mě nahoře. Fridland valí, Fridla chce dneska vyhrát. Tome, ahoj, dole vpravo. Nazdar, vidím, ahoj. A ovco bacha na druhé místo, víš, co je druhé místo? Málo si se snažil. Mě by zajímalo, co je třetí. Jiný výraz pro to. Přesně. A co je třetí místo teda? Třetí místo je bez granulí. Ejo, tři kilaky. Čau, jakých 15 stovek jako. Čau, Jirko. Jo, čau. Cože? Ty vole. Luboši, vidím tě. Poč ještě, no, no, tam mluvil. To vidí šerif tady. Nevidím. Tady dole není vůbec nic, jo. Je to tohle za půl metrem. No já nebudu tačit rozpadky na starter jako.
Ti to říkám, mi to tam vůbec nalezlo nikde. Ach, Roman ani na bečko nechodí na čas, aj tam asi přijde 3 minuty před koncem. To je překvapení. To jsme nečekali. To nečekal nikdo, ani on. Větší sedlo jsem si už nevěděl vybrat. Je kurevsky vysoko. Hrabu se nahoru. Nastává problém, mal jsem to naplánované po dvojku. Čo mám robiť ďalej? To jsme na to stejně. Leď zpátky a znova. Asi jdem na reštartku. Možná ti něco napadne. Leď na trojku. Ty vole, dík za radu. Nejdu to otočit, mám 2-3. Ale točil jsem pravo svahu s jeskou. Já to hodně mám vymyslené. Vyzerá to tu divně. Ty už kloužíš přes údolí?
No tak to jsem asi neurobil dobré. Koukáme, ty to valíš tedy. Nevidím tě. Já jsem nahoře. Tak já to valím, ty jsi nahoře. To jsou ty nečekané zvraty. Nevidím tě ani na mapě. To všim uletěl, nesmíš letět 400. No, když je o kilometr, vejš. A potkávám Olivítku a Jim. Letí na otočák. Teď? Jo. Teď ne. Ale myslím, co teď, jak to tam se vydat? To nevím, to je jedno tady ne, no? To je jedno. Tome, tomu hovorím plánovaně, to je jedno. Někde to vyjde. Na tu tečku a letí. Letíš po modré, jo? Letím za červenou. Karkulkou. Jo. Tak co? Krása. Jo. Tak mám 2700 padarů přes dolí. Tady si 20 kg přede mnou.
Jedu se mnou, letí vysoko. Jedu s náma? Nazdar, Jirko. Čau, to jsi ty, pode mnou? Ne, já jsem nad tebou. Nad? Vlevo. Aha, počkej. No, už jsem zmizel, už jsme u sebe. Vole, to jsou kopce, jak cip. Jako, počkaj, Fideli, vrát se po něho, kam se ponáhláš? To mě ještě předjede. Co mi dnes zase hoří vlna? Prdy vody. Já jsem se to dostal. Ale tu je kopců, kade letět? A všecky nosí, že? Hans by povedal, že máš i cesovar, ale ten mi dneska iba kryšky robí, když se zabije. Máš i cesovar. Pěkně to neslo. Mám 2-6, zase mou točaku. Jsem šel to severní stranou, víš? A mám ještě 7 točaku, kecám. To je milion sypat v kopečku, že? Jako jižně? Thank you.
Jo, to je vidět. Jo, textura, jo, že chybí. Tak já jsem teď odločil, mám 2,5. Tak jdu po čáře. No ale co dál? Ty mám 95. Ty vole, 15 kileků. To je 10 minut. Tak dupej, dupej. Já už jsem je neměl, teď ty. Jo. Jako křáp zrovna nemusíš dělat. Kam já jsem se to dostal, to jsem vůbec nechcel skončit. Špatné plánování. Většině nebylo žádné však. Ale tu jsem fakt nechcel skončit. Kurník. Já mám furt 2,5. No. Tak já letím nad těma špičkama, tak jsem tam se něco zhoupnu. To se nízko.
Tady to znám z té dálnice, jsem jezdíval hodně. Tak tam pristáň. Ještě ne, kluci, ještě chvilku vydržte. Nebo tam měl křáp? Žádný křáp. Já tu asi udělám křáp. Keď uvidíte, kade som letel, to nebudete chápať. Ty jedeš po té dálnici, ne? Jako. Ale kde tu v tých kopcoch by dálnicu postavil? Jaký, kde, co? Já právě nevím, kde letíš. No, já letím po modré. A kilometr? No, 70. Válíš dneska. Jirko, ty máš výšky, půjč mi trochu. Já? Ano. Ty už jsi za mnou, jo, někde, nebo pode mnou. No, pod tebou. A vůbec se mi to tu nelíbí. Já bych ti klidně půjčil, kdyby to šlo, protože já už stejně letím jenom tak, že si letím. Je to pěkné tady, jako to je fakt. Je to moc hezký, jo. Akorát, že bych byl radši tam jak ty, no. Kolik máš, 18? 17. No. Mraky, žádné. Já jsem teď zkusil zatřít mráka, tak to byl tak metr, možná. Thank you.
No, třeba pod mrakem. Já už můžu přistát, tady vidím nějaké letiště. Není to Bovec, Lubo? Jsi tady taky? Nejsem, ale já nevím, kde jsi. Jestli jsi dole pod čarou na jihu, tak tam je Bovec. Letiště Boveckýho na to jsou. Máš výšku. Ty vole. Potřeba taky přitočit, žádný mrak po cestě. To už mám 18 hodin. Ahoj, zdravím všechny. Nazdar. Ahoj. Ahoj. Co pak, něco spadlo? No, spadlo to. No jo. Na začátku hned, nevím. Je to zaseklo, modrá obrazovka, konec. Musíš chodit 20-29, to je ještě lepší jako 20-27. Tak. Tak.
Tyjo, tady jsou velké kopce. Já nevím, co myslíš. Neznám tušení. No asi jo. Já letím od modré čáry nahoře. Jo? Jsi tam s Pitom na Bečku, Romane. Kačínský tady je se mnou, ano. Ten zafutroval náčku, takže ten už to letí len spasil. Ježiš, tu je plno stromů. Tu nahoře není žaden. Ty jsi nahoře, však před chvilkou jsi plakal, že jsi nízko. Já mám vždycky bečí. Ne. Umíš kopce, Romane? Já ne. Ne? Dobré. Tady to je mimo složité. Vidíme, no. Když tak půjdu dřív spát, no, když to nezvládnu, tak aspoň můžu jít dřív spát. Martine, to jsou sloupáky, co, na těch svách? Máte ani nějaké stupáky? No právě, že ne. No, jsem, jako je to, nadhera, jak to tady škube, ty křídla. Ty to přeletíš, to sedlo, Jirko? Já nevím. Aha, dobře. Já jsem doufal, že mi ten svah něco dá, že nastoupu, no. No, já i kdybych doufal, tak já mám stejně 18 stovek, to je málo, vole, to je špíce jak cip. To je, no. Ovco, nemáš tolko závodit, máš si to viacej užívat. Ale já si to užívám furt, jako mám nasrané v gaťách, rozumíš, jsem pochcaný, ale dobré, jako. Ty vole, Fazolovi si už letěl 40 km a užíváš si to.
XC Solar mi zatím neotvírá to sedlo, hele Jirko, nevím, co budu dělat. Už čarovné slovíčko abrakadabra, alebo sezame otvorca. Alebo kurva. Kurva nezabera, to som skúšal dneska. Bravo. Kurňa, tu je aj Holand a ještě někdo a ti jsou ještě níže a já se tu bojím furt. To bylo na mě? Ano. No. Po trojce to máš vymyšlený? Nie, prečo by som to mal mať vymyslené po trojke, keď som to nemal ani po dvojke? Tam niekde pristanem a... Co teda? Pristanem, porozmýšľam a poletím ďalej. Jirko, to mi to vyjde tak tak, že? No, vyjde mi to. Ale on je už ale na trojke, já se posem. Bláhově jsem si myslel, že mi to vyjde i zpátky. To ne, tak já budu rád, když vyjdu tam. No. Ty vole, vy jste už na trojke? Nebudeš zpomalit, ovco? Ještě nejsme na trojce. Já jsem tady za tím sedělkem. Ona je tam trojka. AL7 to právě otáčí tady nějak. Já jsem myslel, že se taky vrátím z trojky. Ne? Optimisti. Jak se dívám krásne, smutně na Jiříka. A ještě to tam krásně shazuje, kebyste chceli vědět. No zatím sedlem stopro. No já jsem zase kreten blbě odbočil, nevím proč. Takže budu padat, no. Tak dneska mi to teda nesedí, ty kopečky. A to si vrchař. No, ale člověče, to už je podruhý, co jsem odbočil blbě. No je úplně v řiti prostě, no. To je Erik nakreslil. Máte toľko možností, že stále neviem, jak sa to má letieť. Mohl som ísť o nejakých 300-400 metrů víc, ty jo. Ja sem vůl. Pozitívne je, že aspoň vieš, že si urobil chybu. No jo. Čtyřmetrový upadání, dobrý. Pěkně.
A Jirko Adam, keby sa tí ľudia aspoň rozbíjali a krešovali, že stúpaš hore, ale nič. Jo. Ty vole, tak to byl přechod sedla jak cumel, vole. Hans ten asi spadnul ze židle, vole. Jak to? Kurva, na minimálce, tak, tak, na klapkách, vole, no, píča blesk. Fuj. Si musím asi zapalit tady jointa, jointa, vole. Já jsem záclony. Slava bude veliká. Jeden zapaluje svěčky, druhý záclony, kurva, divný kraj ten Friedland. A to se musím toho oslavit, co, Martina? To jo, ty vole, fuj, no mě, jsem se orosil, mi teče do brýlí. No, a co včil? Tak těšil, že budem robit nový link Ovco Crash 2. Smula. Neboj, to príde ešte. Čekám, a co včil? No. Zpátky se nedostaneme asi, že? Za chvilku budu sedle. On mi dojel. Kto to dojel? No kdo, myslíš? No, Mr. Bean. Ještě ne. Jirko, já nevím, jestli nejlepší varianta, nejrozumější, nebude kolem té dálnice vrchem. Myslíš vrchem? Já nevím. Tak jsem se na to díval. No, myslíš severem? Ano, severem, no. No, já tam jdu. Protože nic jiného stejně nezůstane, jako, no, takže... No, mě nic jiného zbylo, veď. Tady někdo letí proti mně, člověče. Kdo se to tam hloupne? Nevím. Někdo letí severem na třet, na trojku. Tak, teď jsem se u toho sedla vybal. Fuj. To byl záměr. Jedna skoro vyvrtka. Načte videa, potom posíláme do elementárky, do Friedlandu, aby vedeli, že tady mají pustit do era. Jo. O, super, vole. To už fazol zariady. To byl ten Pio, Jirko, co si ho teď potkával. No. Já jsem s ním byl u druhého. Nebo od prvního na druhý jsem s ním letěl. Kurva, to je zajíška tady přes ty malý kopečky, to je děs. No, tak běž do těch velkých, no. No.
Se zbíječkou. S beranýdlem. Zbera čo? Zberám já. No vidíš. Tak na ty hory to nejde se vrátit, to je jasné. Tady aj Jam letí naproti mě. A já, všichni vypadli z těch chopců, kurva, tady na tu stranu, ho. No jo. Neměli nasedlo, no. No. To ne, ty musí tak museli letět, ty, tak to museli mít nějak rozmyšlený. Měli nasrano. Z chopců. Jo. Ne, jenom o devítku. A tam bylo hodně nízko před sedlem. Teď, kdybych potřeboval ten silný mrak, tak tady není žádný. Všechno slabý. Zkoušel tady tu bambulu, co je? Co to? Zkoušel si tady tu bambulu, co tu je? No, už druhou teď zkouším a nic. Já teda ne nic, ale tak do 2 metrů, ale... Ještě jeden kopeček obletět, jo? Sakra. Že mám doklus skoro, ale dostat se tam. No asi tak. Mám doklus půl hodiny, já nevím kudy. Prostě tam vlít mu, no, a buď to půjde, nebo nepůjde. Za mě typujem, že nepůjde. Půjde. Thank you.
furt mi to tu blíká, vystačí na doklu, skoliduje s terénem, vystačí na doklu, skoliduje s terénem, to je bomba. No, nazdár. Ježiš, ty jsi mi doletěl? Tebe ne. Musíš říct, koho zdravíš. No, počkej, to je píl. Jo, ten byl pode mnou a pokoušel se tady přeskočit celý dílko a nepovedlo se. On byl s tebou tam vepředu, jo? No, ale byl tak 100 metrů níž a to byla chyba. Tobě se to nestane. Zemřel jako chlap, ne, potichu. Já myslím, já jsem mu viděl, že se otáčel, víš, takže si myslím, že se prostě odpojil. Má tam crash, jo, tak to takže, jo. Takže padnul. Křáp. Křáp. Padl za oblast. Tam nic nedávalo, zrovna před tím sedílkem, co jsme byli, takže to nemohl nic udělat. Thank you.
Eriku, co je? Co je, Eriku, takhle se toho moc nenaučíš. Kurník, to nebrzdí s metrom dozad. Kto tu pred fidlánským hangárom zaparkoval červené auto, to bude fazol. Já mám černé. Pohřebák. Černý. To jo, šel jsi za mnou si doma. To je dobrý. A tak a ty hory ne, no to neumím tak. Zatěl si o 20 km rychlejší jak Helmut, kurva, tak. Zas buď trošku skromný. No tak to je dobrý. Ale už si pomalší jak o 9, co startovala půl hodinu po mně. To víš, o 9 je dobrá. Doufám, že se někde rozbije na dokuze. Paľko ju tam má. Paľko, ty čo robíš, kurdík, ťa dohnala o 9, šla 10 minut po tebe. Já nevím, mi to dneska všude klesá. Ty vole, no tak to neříkej manželce, vole. To nedostaneš večeři. To nevadí. Hlavně jak to doletím. Prosím tě, zaved někde od 9 do slepého údolia. Je to na tebe, fazolíku. Nehovor, že nie je s tebou, to vidím. 100 metrů jste od seba. No, není se mnou. Tak jde jednou cestou. To mi vážně sedlo? Tam jsou všade len sedla. Kde myslíš? Na dokluzu. Ty vole, chuj, asi je. 4 jsem preskakoval. Já jsem letěl zkrátko. A to se vyplatí. Preto ti ovca uletělo 10 km, už to už by je to jasné. Už jenom 10? To bylo 25. To mi uletěl už na začátku těch 10, těch 20. Pardon, 11, lebo už je pred ním aj o 9. Tam je bacha komíny. Jo, jo. Bacha trandiáky. A bacha pitel. CG. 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 A díky. Jo, no, gratuloval se tomu. Děkuju. Vole, o 9 už letěla fazolovi 3 km. Čo ten fazol tam robí? Zkrátka. Zkrátka. To bude dietný týždeň celý ďalší. Asi se dám na jiný sport. Dostaneš jenom fazole, vole. Myslíš, že už robí fazolové granule? Já myslím, že oni něco vymyslí v rámci možností. No, Luboň by se mal někde ukázat, tu je. Chce, jak je Luboň?
CG. CG. Jo, co go? Děkuju. Prežil si to, Lubo. Jo, bylo to v pohodě, žádný problém. Mně se to líbilo, bez problémů, vej. Učit se nemuselo. To nehovor, lebo Hans ještě přijde na tým spík, ti to vyjasní. Ani jedno jsem si nezapíšel. Fakt? Vyskočím celý, no. Pekně. Fazliku, nebudeš veriť ani já? Ale dal jsem. To je ten bovec, tam jsme letěli ve středu. A ten otočil. Mal by si zoproti ovečky a sejmidy. Ale tak, když letí dobře, tak letí dobře. Kdyby by měl rád, tak si udělá ještě dvě otočky. Já s tím možná někde křápnu, neboj. Dobrý, Martine, v pohodě. Musím tady ty kopce obletět ještě. Nemáš křídlo, Eriku. Tak hovorím, tu je odlomené červené auto. Už som sa dal s vetrom dozad, čo sa nemá robiť. A síce som brzdil, ale nejak slabo to brzdil. Jaj. Co je? To jste postavil do hospody. Ty vole, ještě na hospodu si budou stěžovat. Lubo, kam jdeš tím člunom? Člunem. Jaj, tam je rieka, no tak dotlač to k rieke. K Lubošovi nesadajte, ten sedí úplně mimo Friedlandu. Sleduj ovčí, sleduj ovčí. No už je nechutnej, no. A těch je tady víc. Že? Prostě mládí v pohled, no. Nemají úctu k stáří. Hanzi, slyšíš to, jo? Ovečka vypouští vodu? Ano. Aha, tak už tě vidím. Já jsem ti chtěl zamlžit výhled. Netrafil si ten kominaný bohový. Prostě jdu. Cegé, Martin. Cegé, Martin. Cegé. Fujkaj. O dva body si nasral, Tomáš, ani to nepristává, leď ďalej. Mám to letět znova, jo? Chod preč, chod, díkám. Jirko, dám CGčko. Jo, děkuji. CG. CG. Jen se mi to silně nepovedlo dneska. Vždyť si pátej od tu den.
Jirko. Děkuju, Tome, je to od tebe hezký. O co jde, Jirko? Nedělej si z toho stres. No já si nedělám stres, já jsem věděl, že jsem to pohnojil. Já jsem tam nějakých 7 minut, 8 minut ztratil tím svojí blbostí a nějakých 800 metrů vejšky, jo, takže to bylo jasný. To se blbě dohání. Jako Adam, pozri se, je tu aj primérka 69, aj tak se to dá letět. Co si ještě o 100 kilometrov rychlejší, takže... Ty vole, já musím skluz dělat. A bacha na hospodu. A Eriku, při 69 si to v klidu užívá, od sebe. Presně tak. A neustále mu to klesá jinak, někde točí. Schwarzenberg dneska rozhryzne klávesnicu, keď doletí. Jo, to jsem ale s někým srazil. Ježišmarja. Však tam máš od 9, ti hovorím. On se vynořil zprava. A když to zkrátkou, vole. A šel mi přes kabinu. A keď nestihne 6 km za minutu, tak je mu to... Viete, jak sa hovorí, na čo je, aké to je druhé miesto. Vôbec sa nesnažil. Škoda, že... Asi mu to pošlem na Facebook, ja ho tam mám v priateľoch. musím nájsť nemeckú verziu už aj. Hlavne, že je to druhá... Jak je to? Druhá výmluva pro hru, nebo jak to bylo přesně? To ovláda ovca. Já? Já? B. Zatiaľ si druhý ovca, jako tvoje obrudné miesto. Zatím. Teraz ešte Pavel sejme o 9 a aj tam zostaneš. To by mohlo. Keby bol kamarát, tak sa obetuje. Áno. Mám ho tu tak 5 metrů pred sebou. No, tak hoď po ňom flášku nebo něco. Pedáčko po ňom hoď. Zavazej mu chrydelka. Čo, ja ho ešte předlítávam, dívej. No hlavne sa nesejmite tu na konci. Tak, zas by nasral. Čekaj, Pavle. Ten bude nasratý. Čekaj. Ten bude nasratý, 20 sekúnd. Čekaj, Pavle. Díky, Pavle. Ty vole, Pavlíku, pozri sa, ešte aj Luboš, či ďakujem. Ja to sú kamaráti, čo? Potom až sedneš, tak tabulku si zapni. A hlavne nezapínaj, keď tam bude pani manželka, lebo ušetríte na jedle na ďalší mesiac. To nebude žiadne uzené, Pavlíku. A to ešte marmeláda letí. No, práve. Aha, teba už marmeláda začína zaujímať. Áno. Marmeláda je to na začátku. Přiletel přes země. O 9 vydýchala 20 sekúnd. Tu ani není, ne? Letel niekam dopryč. Tu je nad riekou, nad Lubošom. Pomaličky vydýchala. Jo, mohol pristáť. Fazol sa tam besne na kopci. On sa to musí vynahradiť. No, mi to sedlo nevyšlo, no. Kdyby to klaplo... Ešte stále si spotený z toho sedla. Hele, už ti radšej zapnúť na bydle. Potom daj na fórum, Paľko, sekundu, kde to je, to si rád pozrem. Co? User joined your channel. Myslíš to sedlo? To sedlo, kde si sa zapotil, teda kde sa ovca zapotil. O, ma ide sa imúť. Nebrzdí to tým s vetrom dozad, bacha. Pozdravuje vás Hans, chce prý užiť ešte nejaký dôchod. Ďakujem.
Eriku, co tu máš s křídlem? To už to skladám pomaly na trandiak. Zatím jsem dal jedno, já stihl už dvě. Pozri se na Luboša doprava. No, Luboš s tou kanojí to jako... Ale FZ jde ještě na vejvrtky. Kde je? Nevidím ho. Tak... Ježišmarja, 400 metrů nad letiskom, no. User left your channel. Někdo přišel, někdo odišel. Trápí se, Romane? Romana nedýchá. Trápím se. Tak to si počkaj na třetí otočku. No, to mi stačí už teď, já ještě nejsem ani na první. Tak to jsme v klidu, to jsem tak šestý, jako. Já vůbec, já se vůbec doletím. Na třetí otočce si dají tento utěrák okolo seba radši. Jestli se tam vůbec dostanu, to je další věc. Gobno, těž vysoko bezpečně dolietá. Ta marmeláda. Ta je v pohodě. Ta je v pohodě. Ty už je tady. Ode dneška nejí marmeládu. Jím jenom džem. 159.11. A, už to vidím. Vole, parchant. Rovnaký čas, já se poseru. Cifo. Tome, ty sa nesmej, ty máš za to stále bramboru. Mne to je jedno. Nahoru mám krásne delené štvrté místo. Jak štvrté? Od spodu to beru. Jak ti ty rátaš ešte tento? Smerovku? No, vidíš to. Ja sem nepočítejte. Mm-hmm. Ja si vôbec doletím, to je... Tak nás zachrání jedině tvoje modrá obrazovka, vole. Tak... Možná zachrání mě, že už se nebudu trápit. Pricek marmeládu. Popřál jsem ho, ne? Kráma, vole, co za to tu je? Kde je mrtvej? Beru jeho místo. Píl, ten tě nezajímá, Pilipčuk. A keď je, keď je to slivková, švestková, tak možno to jsou aj povidla, čo ty vieš? Ty mám taky rád. Jsi jediný, kdo má džema rád. Všechno ředím rumem. Ferdo, ty jsi jako na tom, na dokoze. Nevíš, kudy kam? Ferdo o něm měl. Jirka stojí u Afisu. Luboš ten někde u Sasina. Jirko, Adam, ale Helmuta dáš určitě. Aspoň mala na plast. Novíkov. Toho jsem potkal. Já taky. Že jsme špičkoví piloti, ty vole. Idem si dát sako a kravat. Co se ozývá ten druhý do prdele? To ty máš psát, Eriku. No, Hans by nesouhlasil, že to byl veselý task, zábavný task. Ne, bylo to pěkný. Mně se líbilo. Není to zbysilý vyloženě letět furt 250, tak to bylo dobrý. Co to psal, že 5 metrů, co? No leteli, keď sme leteli vo štvrtok mimo tá matu, tak nebol o 9, alebo letel CVCčko, čo robia Poliaci. A tam prosím pekne vyhral Šandor a to asi tak, že vo vlne si dobral 9000 metrov a zvyšok tásku obletel na maximálke za S20. To sú píče. To je bežný task, že v reále, že sa to dá do vlny do 9 km a potom si len strážiš tento. Maximálku, no. No, tu to píše, že 170 za S20 bez vody, proste. To si schválne nájdete v súťažiach tento Condor World Cup
A posledný task a to padnete na ryd, jak to letel Šándor. Niekto tam krešnul. Kráp. Jam rozbil Holanda. Jo, chválne. On na neho naletil, to vím. Ne, Holanda ne, o devítku. Tak mu napíš, že ja postupu na čtvrtý místo. Když je teda mrtvej. On není, on letěl dál. Tome, však ty si čtvrtý. Já se vidím blbě. Je prvé, druhé, tretě dělené a ty si čtvrtý. Jo, jo, tak aha. To je pravda. No, Martin je třetí, že mi mrtvej, já jsem čtvrtý. Co se až tačím, že má Erik Ventuse? Jak to? Lubo zastřel Holanda. Teď se mu mrdnul tež, takže ano, postupuješ na čtvrté místo. Jam už se pasíroval. On chtěl asi vyvrtku ještě z těch 20 metrů zrobit. A nebo spíš ho nasralo to dělené třetí místo. Tak počkej, tak jenom já to mám celé? Jasně, vyhrál si. No Aero, všichni mají rozbité. Já mám též, ty vole, se dobře podívej. Ty máš celé? Jirka je celý, Tomáš je celý. S tím musíme něco udělat. Mám celé a žena rozpůlené. Je to tak. Ty fazol. Chlapci, já jdu s pejskama. Jo, jo. Fidel, ty je máš dost? A jdu to Martě se jí poskladat. Já, že jdeš na reštart, už nestíháš. Ale neser. Jirko Suchomel, syna príjme? Já jsem se tady zasekal za třetím otočňákem. No to vidíme, že stojíš na mieste, preto sa pýtam, že jakú máš výšku? 1350. Tak keď pôjdeš po diaľnici, ti to vyjde pomaličky. Kým se verem, Jirko? Tam náspäť nepreskočíš ani bohovi. A Uara ste tam nemali niekto pri sebe? Ste ho nehlásili, že ešte letí stále? Ty si ho mal, Marťa, asi, nie? Uarovi som psal, že má vysunutý podvozek, ako jo. Jestli ho zasunul, nebo ne, to sa uvidí. Ja som videl naposledy to bol na dvojce. Helmut dneska dostal 60 km, to je dosť. Bacha, stíhačka fazol nalietava. Martine, opetuj palbu. No tu není. On sa netrefil. Aha, je tu. On je ticho, aby si ho netrafil. Á, súvrada, ide sa na to znova. Martine, daj si helmu. Ja tam odpovídam jednomu, bo sa ptal na nieco.
A ten blbec se zrovna na tebe díval, vole, z té kabíny. Nevie ťa trafiť. A keď mu škrtneš len o výškovku, tak sa rozbije len ono. Fakt? Len to treba vedieť. Musíš ku toho kričať Pavle Banzaj. Jak sa k tebe pritúlil. Usínku. Prdén. No to vypadalo, ako kdyby ti niekto potáhnul za ten ocas, vole. Ale pozerám, že krídla máte v sebe. Máme. Milimeter je tam. Asi meter. No meter nie, keď si dáš externý pohľad a pozrieš sa... Však ja sa na to práve dívam, tam je prd. Tam by nevlezl ani ten poviestný chlup. Obočia myslíš, hej? No isté. Všichni už chodí vyholení inak. Co odkrutíš hlavou? Co zas meleš? A ty se na sebe podívej tež, ty tež tam krutíš palicu. Ty furt. Teď se čumíme na sebe, a jak kdyby jsme se nasrali, teď se díváme od sebe. Jirko Suchomel, ty tam niekde točíš na tom jednom kilometri. No, sice mi chybí, ale když spomená pri svahu, že to nejak dolezu. To si nedoberaj, to si mali z posvahu, to by ti doliezlo. Uvidím, že si na rovnakom kilometri už 15 minút. Diaľnicu nájdeš, to aj v PDAčku vidíš, aj z okienka, keď sa pozrieš, tak diaľnicu uvidíš. Marťas ti povie aj označenie diaľnice, on tam jazdil. Zrovna nebudú tady atlas vytahovať. Možno sa ti tam niekde ukáže Helmut. A je tu nejaký borec, sa tam vyptával, jestli môže s náma letieť, tak mu tam nahážu pár odkazu, veďkom nejak to vypnú a... Tak prvý odkaz mu daj na TeamSpeak, to sa najrychlejšie dozvie. On sa ptal, ako přes to komunikujeme, jo, takže nevíme, jestli tam ešte sedí u toho, trochu sa mu to naznačil, že co, ale ja to teď vypnú a mu tam naházať odkazy.